Takže jestli ho přinutíte zaspívat ještě jednu, je to jenom na vás, já už takovou páku nemám. Já navrhuji, když je to ve spolu s tím receptářem a když je to tady s výstavou květin, tady v řadách jedna květinka vedle druhé, i okolo, i za vámi a venku, tak takovou píseň o kytkách. Přízeň tam říká vám, věc je zrádná, nikdy nepomůže vám, knížka žádná. Nabízím radu svou, co žena žádá, věcné neziště vám rádi dávám. Přijíždí dívka s ním, vlak se blíží, možná lodí, možná autem, možná zdviží. Taky sám přivítám, hlavou míří, jediný dárek je to vín, s ním se smíří. Určitě každá odpověď dá ti odpověď. Přijíždí dívka s ní, vlak se blíží, možná lodí, možná autem, možná zdrží. Jak i sám přivítám, hlavu míří, jediný dárek je to vím, s ním se smíří. Věty teď podívej, holky látou, neznám případ vývku květ, vynechal vlatnou. Činy své všechny dál těžko zvládnou, určitě každá odpověď dá ti kladnou. Jaročura! Díky, mějte se krásně, hodně radosti, zdraví, štěstí a usměvujte se vám. Ahoj. Díky moc.